Nejužší místo je někde kolem kultury, kolem lidí, kolem jejich kompetencí. Když vezmeme tuhle úvahu, jaký je vztah mezi kulturou a strategií, tak my tady máme tuhle poměrně hezkou malůvku, která se na to dívá tak, že vlastně strategie je jakýsi motor té organizace, nebo zadní kolo, chcete-li, nebo něco, co tomu dává pohon, dává tomu tu sílu, dává tomu jakousi vizi, jakousi dlouhodobost, ale že tím kritickým faktorem toho, jestli ta organizace dodává ten výsledek, jestli dojede do toho cíle, jestli nezahne xkrát po cestě, takže je ta kultura, neboli ta kultura v tom modelu, je to přední kolo toho bicyklu. A to rozhoduje ve finále, kam ta organizace směřuje. Můžete tomu dát obrovskou sílu, obrovskou energii, ale když prostě nebudete mít, nebo když to z toho příměru přetáhnu k té realitě, můžete si v organizaci vymyslet nejgeniálnější strategii, využít jakoby příležitosti, které nikdo jiný neobjevil. Ale dokud na to nebudete mít správné lidi se správnýma hodnotama, se správnýma kompetencema, tak vám ta strategie bude k ničemu, protože ji nejste schopni přes ty lidi prosadit. Jo? To je jako kdybyste na kole usilovně šlapali a ten, co drží řídítka, vám je otočil na štorc. Jo? Tak letíte do škarpy a je vám málo platný, že jste měli hodně rozšlapáno. Tam jde o to, aby to šlo, o to horší to dopadne. My jsme o tom trošku uvažovali minule i v té kultuře. Jsme říkali, jako vedli jsme úvahu, proč byste jako manažeři měli uvažovat nad tím, jakou kulturu máte, jakou kulturu potřebujete, kam byste chtěli s tou kulturou hýbat. Tak tady je odpověď na to, že vlastně vy podle toho, buď to, jakou máte kulturu, tak vůči tomu volíte strategii, nebo respektive se rozhodujete, jestli taková strategie je uchopitelná nebo není, jestli na to máte lidi nebo nemáte. A když víte, že dlouhodobě se chcete posouvat s tou strategií někam, tak cíleně musíte měnit kulturu, aby vyhovovala té strategii. Tady je taková docela zajímavá úvaha, že z tohohle pohledu by se dokonce dalo říct, že je tady jakýsi posun, nebo asi posun z té konkurenční výhody k něčemu, čemu se říká kompetenční výhoda. Že tím kritickým nakonec jsou schopnosti těch lidí s tím nějak pracovat, uchopit ty strategie a zrealizovat je. Jo? Že to je konkurenční kompetenční výhoda, která rozhoduje o tom, jestli dlouhodobě ta organizace je udržitelná. Jestli ten její biznis, ta vize, ta strategie má uplatnění. Vlastně do té strategie ta kultura se čím dál tím víc míchá. Už se to skoro neodděluje, že se to bere jako součást, že musí tu strategii vymýšlet souběžně s tou kulturou, protože já si nemůžu tu kulturu změnit, jak chci, ze dne na den. To je prostě něco, co se mění pomalu, a ve chvíli, kdy mám před sebou nějakou velkou strategickou změnu, tak musím naplánovat, ale jak já zařídím, aby i ta kultura se hnula tím potřebným směrem a jdu po menších krokách třeba.